Čauko mělky nazdar lidi, vítám vás opět u Dema na hru Mafia 3. No teď bych mě zapomněl, jak se ta hra jmenuje. Jmenuje se nám podařilo, to já nevím, jestli podařilo nebo ne, vyloupit banku. Protože to byl vlastně interaktivní příběh, takže jsme nezjistili, jak to vlastně dopadlo. A pak jsme se teda měli vydat do Semioberu ze toho svojí familií. I když nevím přesně, jestli jsem skončila přímo tady, to už si fakt nejsem jistá, ale říkám, to je jedno. Já na to nevidím. Oh God! I ever tell you I accidentally saw her without a shirt once? Do prčic. No dobrý, už jedu. Popředku. Teď už bychom tam měli v pohodě dojet. Jo, šlápni na to, co to dá. A, yeah, like tak teď mi došlo, že já byla až za tím mostem, hey, man, ne před. A taková chvilka ani nebude vadit, než se otočí, to jsme za mostem. Juhu! To bylo dobré, jak jsem řekla to juhu, pak se to zase seklo. No tak doleva, doleva! A ještě když jsem to musela znovu dohrávat do toho místa a teď jsem zjistila, že jsem to dohrávala po mém úplně do nějakého jiného. Oh, tak jsem to krabě ťukla. Sakra. To, jak to byla ženská asi. Hele, pořád je to jakože dobrý. Mě se tady vždycky podklopil ten motor a teda prostě ten předek, aby mi vidět motor. Co je zase, proč se mi to pořád seká? Asi se mi to seká, protože nejedu povolenou rychlost. Teď to na to ale fakt šláplo mega. To projedeme skrz, to projedeme. No tak ne. Jo, a za tyhle s tím mostem to už je. Já jsem si totiž krapet popletla mosty. Já myslím, že to tamten předtím byl už tu ten. Ty on nese hlavně z okraje. Tedy by tam nebyl ten most. Já se vstala jsem, že doopravdy bych možná to přejela. Ale pak by to špatně skončilo. Já jsem zkoušel jako upřímně řídit jenom auto na poli. Je, doprava. Bož. Hey man, be careful. Sakra, už je mi zase vidět motor, no tak to jsem nedala. Ne, není, jenom to mám hodně to. Anyway. Tak jo, já už zastavuju. A tady ne. No, dobrý, řekněme. Sakra, běžím teďko ze strany, že to nemám otočen. Počkat, teď si říkám, byl to vůbec otec James nebo otec Sam? Ne, sami to nebude ten... Svatý otec, to nebude. Tě, ale jestli to takhle bude v každém videu, že se to bude sekat, tak to asi ukončím normálně dřív. Tak jo, už jsme tady, bez dva. Look who I found panhandling out in front of the train station.
boy. I send you to bring Lincoln Clayhorn. Not the big nigga who ate him. Well, shit, old man. I finally went somewhere they knew how to cook. Welcome home, son. How are you? I'll be better once I get some of that shine in me. Oh, is this love gone whiskey? I would like to make a toast. My father used to say that the real worth of a man came from the mark he left on the world. When Lincoln first told me he was joining the military, I was against it. Too dangerous, I say. Let those people fight their own war, I say. But then I realized Lincoln needed to go out and make his mark. And that's precisely what he did. I'm so, so proud of you. Pour Lincoln! Bienvenue à la maison! Pour Lincoln! Bienvenue à la maison! Good to see you. You're so good. Nice seeing you, Lincoln. Oh, I kept you in my prayers. I really appreciate that, Father. Now who wants to get shit-faced? Woo! It's hard to explain what it's like coming home from war. Elation. Fear. Guilt. Imagine being trapped in a dark room and there's no way out. And every fear, every nightmare you ever had is in that room with you. And there's no escape from any of it. And then one day, a door opens and you're free to go. Just like that. The thing is, you made your peace with your terror and your fear of death. And now part of you is afraid to leave it behind. But what choice do you have? Every soldier has to walk through that door, one way or another. Tak jsem měl pravdu, byl to James. Well, man, just sleep it off. The room's the same as he left it. I'm gonna take the basement. What? What's the basement? Why the fuck you wanna crash down there? I'll see you in the morning. Man, that wall must have really fucked you up. Tak, můžu mluvit už. Jít spát, nemohla bych jít doopravdy. Na mnou tou hodinu budu muset sávat brzo do prčic. Už 5.45 mi to jede, hrozný pomyšlení. Tak jo, ať už je ráno, ať už zase můžeme hrát. Co je, nightmare, noční můra? Tak jakáš? Když už jsme spali, tak změňte úkol, ne? Čažuš, já se zblázním. Pořád. Prostě pořád. Se to syká jak u blbejch. No, zase kecán. Zase tím pádem video. A zase pauza. S mým komentářem. Zase si budu muset dát pauzu.
To možná jsem to takhle měla dělat od samého začátku, když někde mluvili nekecat do toho. No ale to jsem vždycky vynořila tu na komentáře a musela jsem mi říct, abych je nezapomněla a hodila se to v tu chvíli do situace. Nemohla jsem čekat. We barely have two nickels to rub together, now we're paying for all that food. Jesus Christ! Watch that mouth of yours. We wouldn't be in this mess if you would have listened to me. What mess? Not something you need to worry about, Lincoln. I got it under control. Under control? God damn it, you need to... Boy, I'm not warning you again! Have it your way, old man! Let him be. He needs to cool off. You mind telling me what's got him so riled up? We've been having problems with the Haitians. But like I say, I got it under control. Well, truck's all loaded up. I figure we got enough out there for... Should I come back? In honor of your returning to us safe and sound, I made a donation to Father James here. Supplied him with food he can hand out to some of our needier family. I was hoping you'd lend me a hand, Lincoln, and give you a chance to see the neighborhood. This thing with the Haitians, how serious is it? Ah, you know it is. Someone looks at him the wrong way, he's on them like a wet dog. Like I said, I can come back. Nonsense. Lincoln needs to get out. Enjoy the day. Besides, be good for the two of you to spend some time together. Go on. Those people waiting on their food. Oh, I saw Langan a couple times once he was first back. He told me he wanted to leave town, head out to California. Now, he had a friend in the service who could get him a job working at the Mare Island shipyard. And the only reason he came back was to tell Sammy and Ellis goodbye. But then he found out about the trouble Sammy was having with those Haitians. So he decided to stay and help. Those Haitians, they are bad news. No talking Lankin out of it. Whatever else he might have become, Lankin was always loyal. Aha, takže Haitian, a rasism se vás nejevuje, protože Haitian jsou taky černoši, co v tom tak může vězet? Problém, ale jaký, o co vlastně jde? Co jim mají? To možná zjistíme v demu, ale možná taky ne. Takže říkám, uvidíme, co bude dál. Teďko zase bude zase taková pauza v nějaký akce, prostě jenom jídlo, taková dobrá věc, ne? Nemyslím jídlo, že je dobrá věc, teda víte, jak to myslím. Jakože uděláme dobrou věc. Když tady servírujeme to jídlo, takhle. You tell Sammy and Ellis? Not yet. I'm gonna wait a few days. Didn't want to spring it on them since I just got back. Zajímalo by mě se demo Mafie dvojky a trojky. Předvojka je ve 50. letech. A jednička ve 40. To by mě jakože dost zajímalo, ty 40. léta. V tom pojetní. Jo, jdu servírovat, jasně. Nekecej, já makej. No, on tady nekecá, to kecám já. To je chlap nebo ženská? No má to být chlap, ale proč vidím ty prsa? Proč to tak divně vypadá? No to nic, jdeme servírovat. Ano, pane, aha! Já jsem se poprvé tak podíval, že cože, pane, teď já myslel, že je to nějaká babka a pak, aha, ono to má knír, jasně. Tak jo, další. No mi chodí tak pomalu, jak je to, jak si bohužel nějaký bom nám zpomalený. Warm meal, warm heart, full shot. Že je to jako, když jsem se jenom musela položit se nějakýma babkama. Čekala jsem, až zahnul a oni byli ze stejného hotelu, no.
Tak to jsem se mohla načet. Thanks. Hele, teď jich tam by třeba takových 20 nebo víc. Aby moc takhle, tak by to zasekání asi teprve vadilo. A jestli mám to, mě to jako fakt teda dost štve, že se to prostě seká při té chůzi taky, takže. You're delivering a real blessing here, Lincoln. Thank you. Blessing's mine, ma'am. Teď by se tu ty hajťany upřímně hodily, jako aby byla aspoň nějaká akce. Couple days back and they already got you working? Práce, tohle jsou. Means a hell of a lot to all of us. No, a poslední babka a pak se něco začne dít určitě, ne? Protože to tady nepůjde jenom o polívku, co? O to tady nejde, o servírování polívky. It's a fucking shit show. I'll see what I can do about that. Já ti řeknu něco jiného, co stojí za hovno, že se tu tahle věnou kuse prostě seká. Hey there, Lincoln. No, tedy ještě jsem tahle sa kesala. I'm good. Tak dobře, nice kece, ale kece je rychle, ať se tady může začít něco to. Nice to see those big brown eyes again. Well, they'll be over at my aunt's place with the rest of me. You should stop by. Maybe I'll do that. No, a ona tam babka furt stojí, to je prostě. Well, jo, běž! A má tam stůj ještě půl hodiny, co? Tomu říkáš běh, když máš přece zmizet, tele. No sláva, prostě. No a ona tam pořád stojí ta babka, prostě jakoby nic. No taky nechápu naprosto. Jo, my čekáme tady s kastrem, ať to na ně můžeme vychrsnout. Bacha, babi. A ti ta polívka neto. No akorát včas. Jup. Jup. Oh, hetka. Ne, ne, ne. A pojď. Hej ty! Co to? Levej out, fakt. Ty prostě stojíme zádama. Já nemůžu, protože mě se to tady seká motá. Jak potom mám asi udělat, co? No tak dobrý. Sláva. Nic jsem řekl, kdyby těm rasistům v té bance Lincoln takhle vrazil, tak by se ani nezvedli. Určitě si myslíš, že jsi chytrej, co? Ty proč? Proč? Můžete mi někdo vysvětlit, proč se to takhle seká prostě? Zase další skvělý kill. Aha, to už bylo všechno. Akorát nevčasně, jinak bych byla mrtvá za chvíli. Kosti? François Papa Doc Duvalier was elected president of Haiti in 1957. By 1959, he had created a secret police called Tonton Macoute and people started to flee. Most of them settled in the southern United States. Now, mixed in with the good, hard-working people were hardened criminals. They formed the backbone of what became the Haitian gang. Now, Lincoln found out they set up in the swamps and were led by a man named Baca. You and Father James done already? You got jumped by the Haitians. It's time you level with me. Tell me what's really going on. Yes. I suppose it is. Tak to zjistíme, o co tady jde vlastně. Seven months ago, folks in the hollow started getting robbed. Money, jewelry, things of that nature.
Didn't take long for us to figure out it was the Haitians. Then those bêtes en velours started going after the lottery. How much money are we talking about? How much? Enough that we're in deep shit with Sal Marcano. Haven't kicked up to him in 3 months. Jesus Christ. If I deal with them, that gives us time to settle up with Marcano, right? Let me worry about Sal. He and I go way back. With this thing with the Haitians, it's time for it to end. You and Ellis need to handle it. How are we gonna find them? Back in the 20s, folks used to pull salt out of the bayou. They even built themselves a little shanty town. When the Depression hit, they abandoned it. That's the only place this could have come from. We're gonna need guns and ammo. Call this number. But do it away from here. No sense tipping anybody off. Or we could sweep the hollow, track down and kill every last one of those cocksuckers, then we wouldn't have to worry about it. The last thing folks in this neighborhood need to see is colored people killing each other. Do this quiet, away from here. Once we eliminate whoever's running the show, the rest of them will go down on their own. Trust me. All right, soldier boy. I'll follow your lead. Be careful, yeah? Those Haitians are hard people. Do not ever underestimate them. Aha, takže jde o prach. O prach. Diverse cel. Suscite hostility. O co jiného by taky mafie šlo. Takže teďko jsme nejspíš otevřeli, co je ten příběh, o co tady jde. Asi si nějak zabít Haťany a získat zpátky ty prachy a tento nonce, o co tady jde, jak jsme slyšeli. Asi tak takhle v kostce bych to řekla. Show this is how you want to play this. Last thing they're gonna expect is an attack from the water. You head back round to the row. Stay with the car. I'll meet you over there when this is done. Hope you know what you're doing. Trust me, Ellis. Here in a bit, this will all be behind us. Nejda by tak rychle za náma nebylo i to demo. To bych zase nechtěla. Zrovna když to začalo být zajímavý a dozvěděli jsme se ten hlavní příběh, o co tady jde. Tak bych ještě byla ráda, kdyby tam aspoň taková hodinka nebo 3/4. Ani za půl hodinu bych se nezobila, kdyby tam ještě něco bylo. Nevím, že teď to tady za chvíli, no je konec. Ale to říkám jen tak, protože teďko fakt jako nevím, protože tady jsem konkrétně skončila, to jsem nějak to tak zkoušela. A já jako fakt vůbec nevím, co se bude dít, nebo jestli bude konec dema, vůbec netuším. Tak uvidíme za chvíli, kam se dostaneme za těch pár minut. Jestli nás ovšem z toho dema náhodou nevykopne hra, to prostě jestli nebude konec dema. Demo, co mi to připomíná? Demoliční derby, že by? No to asi ne. A zase. Se proplížíme a uděláme nějaký stealthy samozřejmě. Já vím! To mi se nemusíte dávat. A já zabíjet budu, protože that's the way I like it. Tak to mám zrovna ráda. O, sláva, taky zase. Čím se to dělá? Kvéčkem? Já doufám, že jo. No jak jinak. Já jsem totiž zvyklá, že vyjmenuji to bylo Levin Tlačítka Myša a teď jsem krapec zmatená.
No, dobrý, já už jsem se řekla, že tady je jenom velký kus dřeva, on nás uvidí. Na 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 na. No tak, proč se pořád sekáš? No jako, kdyby se to mělo sekat i v té koupené verzi, což já určitě jo. Tak bych to jakože teda už jenom kvůli tomu nekupovala. A jak jsem říkala, šetřím prachy na The Silking City. Tady sice má být až příští rok, ale aspoň se na to budu víc těšit. 2020, což je ale hodně široký pojem. To může být 1. ledna, ale taky to úplně v pohodě. Může být 31. prosince. Proč mi to tam dávají znova? My to už asi nevíme, co? Protože já vůbec nevím kam a kudy. Asi tamtud, jak jsme zabili toho prvního, mám za to. Protože jako jinak fakt nevím, kudy bychom tam mohli dojít. Sem máme dojít. No to já vím kam, ale nevím kudy. Doufám, že tohle nemá být nějaká signalizace. Nebo znamená, že tohle je konec dema. No to snad ne, to by nám přece... To by nám tam přece ukázalo, že si to můžeme koupit, tu tabulku, a ne takhle tohle ne, to přece... No někam jdu a nevím kam. Ježiš, vždyť to tam mám napsané. Otevřu mapu a vyber si úkol. No jasně. Nastavit cílový bod. Počkat, já zmáčknu tuto. Dám... Nastavit cílový bod. No to jsem nastavila cílový bod, ale... What? What? Chápete to někdo? Já to teda upřímně vůbec nechápu, ale... Aha, já mám sebrat adrenalinovou lékárničku a předat ji do inventáře, aha. Já to bych nejdřív tu poděnou... Lékárničku musela najít a teď tady vidím, že mi to tady ukazuje, jak daleko od toho jsem. Takže teď už by to snad mělo být v ceku, když nám to ukazuje, ne? To by musel přelít přes tuto, přes ty palety, že jo? Jak? Že bych si to měla přitlačit? No co já vím, tlačit se Ečkem, teda u většiny her. Já myslím, že je to nějaká páka. Ty, jak to mám k čertu vlézt? No tak to se budu muset kouknout na nějaký video evidentně. A já už nemám moc času, takže nazdar, uvidíme se zase příště.